Zdravíčko, já tě vítám oficiálně prvního videa roku 2023. Doufám, že jsi svátky užil v klidu a že jsi pod stromečkem našel to, co jsi chtěl. A dneska se podíváme na další různé TikTok lifehacky. Tudíž mě nezbývá nic jiného, než tě vyzvat, aby si stlačil to tlačítko odebírat, taky si určitě zapni zvoneček, aby ti žádné mé video neuteklo a taky mi nezapomeň sledovat na mém Instagramu a my se jdeme na to vrhnout. Není čas otálet. První lifehack je skutku jednoduchý. Budeme k tomu potřebovat dvě věci. Tu, kterou už tady vidíš, což je zapalovač na ohýnek. Ne na ohýnek, na svíčku. Tu mám tady od Masofony Anis. V čem tedy spočívá tento lifehack? Nebo je to spíš trik, ne lifehack, ale dávám to sem, protože mi to přišlo strašně cool. Měli bychom vlastně zapálit a sfouknout svíčku a jak bude tady ten dým tak jako plápat, tak to zkusit znovu přes ten dým zapálit. Zapaluji svíčku. Kdybych ji uměla zapálit, teď to zkusíme sfouknout. Tak, dobrý, a teď to zkusíme. To nefunguje, proč mi to nefunguje? Dobrý, tak zkusíme to ještě jednou. Ono to funguje! To je úplně jak magie tohle, to je mega dobré. Tento lifehack funguje. Na další trik budeme potřebovat nabíječku a pochopitelně mobil. Je to celkem jednoduché a myslím si, že by to mohlo i fungovat, proč ne. Nabíječku strčíme do zásuvky, párkrát to vyndáme a znovu tam dáme. Mělo by nám to jakoby tak nabít mobil. Ne asi úplně do 100%, ale mělo by to fungovat. Pane Mlčínský, dobrý den. Máme to tady párkrát vypojit. Já to zkusím třikrát. Mám to vypojené. Zkusíme to zapnout. Fakt, že jo? Ale už to nenabíjí. Byla tam trošičku té energie, že to zaplo. Zkusím to víckrát. Mlčík mi tu evidentně asistuje u toho. Tak, mám to vypojené a zkusíme to zapojit. Funguje, funguje. Sice k ničemu vám to nebude, ale jako je to cool, že to funguje. Vrhneme se na další a tentokrát budu potřebovat pouze nějakou prázdnou pedlahev. Když nebude víčko, tak to zkusíme zaplácnout nějakým ubrouskem. Evidentně by to mělo držet. Mám tady ještě trošku Fanty, což teďka vyleju do skleničky. Mělo by to být doplna, takže to dáme doplna. Úplně až po to víčko se pokusíme. Tak a mám tady ten ubrousek. Toaleťák, jediný, který tady byl. A teď se to pokusím dát přes to. Ale mám tam málo vody, tudíž to fungovat nebude. Pokus čísla 2. To už ti prostě říkám, že to ale fungovat fakt nebude. To tam fakt jako drží tak, jako že to nedrží. Ale i tak, to vyzkoušíme. Ale pozor! Tak. Chtěla jsem to jakože pochválit, že to drží mega dlouho, ale ono to fakt fungovalo. To mě dost překvapilo. Mega, takže tohle funguje. Asi jako frajeřina před kamarádama je to dobrá věc, jo? Jdeme dál. Další věc, kterou budeme zkoušet, tak na ty budeme potřebovat dvě věci. A to žehličku na vlasy a nějaký sešit. Tenhle hack vám nejspíš možná, pokud bude fungovat, zachrání pár korunek. Vlastně přes ten sešit projedete žehličkou a tamto písmo by vám mělo zmizet. Prostě se vyzmizíkovat a měli byste být úplně z brusu nový, nepopsaný sešit. Jo, taky mi to zní úplně tak jako, že by to asi moc nefungovalo. Právě jsem tady o to, abych to vyzkoušela. Mám tady nějaký sešit. Mám to tady popsané. Tohle určitě neskoušejte sami doma, jo? Kdybyste tohle chtěli vyzkoušet, což nemusíte, protože když to nebude fungovat, tak nemá cenu, abyste to vyzkoušeli, jo? Takže to neskoušejte doma. OK, dobře. Takže tohle nefunguje, ale viděla jsem to ještě s účtenkou, že by se vám měla nabarvit na černo. Takže zkusíme nějakou účtenku a zkusíme to aspoň s tou, jestli tahle funguje. Našla jsem účtenku. Ještě předtím, ale než tohle vyzkouším, tak víte, jak polovina z vás nemá u mě odběr, takže to naprav. Aspoň tohle funguje. Wow. Mega dobré.
aspoň jedna věc funguje za žehličkou. Na poslední lifehacky jsem se přesunula tady ke stolu, kde ho budu vlastně používat. A na co se teďka půjdeme podívat? Mám tady cibuli, kteří z vás třeba můžou mít problém s tím nasekat cibuli na tenké kolečka, ale s tímhle lifehackem by to mělo být jednodušší. Stačí vám k tomu jenom škrabka na brambory a tou škrabkou si vlastně takhle jakoby naškrábeme tu cibuli. No. No nevím. Nevím teda, jestli by bylo jednodušší to prostě jenom asi nožem. To lítá, jo. Nejsem si úplně jistá, zda tento lifehack budu praktikovat. Tenhle lifehack za mě nefunguje. Další věc, co tu mám, je spíš opět trik. Myslím si, že tenhle vůbec jako fungovat nebude. Každopádně vyzkoušíme to. Třeba jako fungovat může, že jo? Mám tady Fantu. Když údajně do toho dáme trošku pasty, tak nám to má změnit barvu. Zní to jako extrémní blbost, ale já to musím vyzkoušet. Je škoda na to plýtvat prostě celou Fantu, takže já si odleju, tu potom následně vypiju. Nemyslím tu s tou pastou, tu pít nebudu. Tolik obětuju na ten playback. Troška pasty, jediná, která tady je, tak je tahle. Zkoušeli s tou trojbarevnou, ale mám tady jenom tuhle. Každopádně já si myslím, že to vůbec ničemu nebude vadit, že to stejně fungovat nebude. Takže to zkusíme. Tak, stačí. Spadni tam. A máme s tím jako zatřást a změní ta barvu. Jako já vím, že to zní jako úplně blbost, ale já to musím vyzkoušet. Wow! Opravdu to nezměnilo barvu, možná je to trošku tmavší a ta pasta se tady ani moc jako neroztřepala, ale nefunguje to. Wow! Koho by to napadlo, že to nefunguje. Poslední, co tady budu testovat, tak si myslím, že by se tahle věc hodně hodila do života. Určitě znáte takové to, když si chcete napít z plechovky nějaké dobré koly nebo něčeho, ale vypění vám to a pocáká vám to úplně celé oblečení a vás samotného. Tenhle lifehack má být takový, že si vezmete nějakou plechovku, když vy jakoby tak jako nějak třikrát takhle jako pohladíte, tak by tam to nemělo vypění. Což si myslím, že taky úplně fungovat nebude, ale zkusíme to tady, jo? Nemám tady žádné utěrky, takže pokud tenhle lifehack nevyjde, tak to tady bude pěkně zasmíněné. Trošku to... 2 hours later. Doufám, že to nevybuchne. Mám to zatřepáno. A teď to máme jakože takhle třikrát pohladit. Já to víckrát pohladím, jo. Tak. A teď, když to otevřeme, tak by to nemělo vypěnit, jo. To ani neotevřu. Tohle funguje! To je mega cool! Na tento lifehack, který funguje a na zdraví. Tohle je teda konec. Díky, že jste dokoukali až sem a my se uvidíme u dalšího videa. Takže čus!